Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. Příjemný big beatový večer na frekvencích Rock Rádia. Od mikrofonu přeje jako ostatně každý pátek Marek Kupka. Dnes se zase vrátím do českých lůhájů a tentokrát na východ, nebo spíš bych řekl možná severovýchod. Uděláme takový kompromis. Já už jsem se tady věnoval spoustě hudebních legend. Myslím si, že se mi to povede tak nějak opravdu ty Čechy projet i po jednotlivých krajích, kam já se samozřejmě nemám možnost dostat, ale zase mám svý zdroje, abych se dostal k tamnějším legendám. A dneska, jak už jsem říkal, jsem se vypravil na severovýchod a mám tady vlastně muzikanty z jedné velké legendy a to byla kapela Diskant. A to jmenovitě tehdejšího kapelníka Frantu Brunslíka a baskytaristu a občasného zpěváka Míru Hornu. Takže pánové, já vás tady vítám. Ahoj. Ahoj, ahoj. Zdravíme posluchače Rock Rádia. My si budeme za chvíli povídat, ale myslím si, že teď bychom mohli rozjet celý Rock Palác jedním tehdejším otvírátem Diskantu a to je skladba Posledních pár okamžiků. Rock Radio, Rock Palác. Možná zase jinde budeme vám hrát. Nyní je čas, odcházíme, přivítat nestrpělivý sál. A všichni poslední pár okamžiků, než kytary zaduní, než se vyjde na jeviště, té zatím svým. Poslední pár okamžiků, světlo stále začíná, že se podí do mixingu, koncert začíná. Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. Takže jak už jsem zmínil, dnešními hosty je kapela Diskant. Já bych se chtěl předem omluvit za to, že některé písničky, které dneska uslyšíte, tak opravdu to bude taková ta klasická CDčková kvalita, ale předem se omlouvám za zhoršenou kvalitu zvuku v některých skladbách, protože v rámci zachování autenticity, to je strašné slovo, prostě ty skladby se v lepší kvalitě sehnat nedají. Takže pánové, jaká byla cesta, tak to je taková zdvořilostní otázka. No, cesta do Plzně dobrá, krom Prahy. Ucpaná jako se vším všady. Vždyť jsou tam ty krásný tunely nový teďka. Tunely jsou, ale ucpaný. Takže pánové, pojďme se podívat do prvopočátku. Jak a kde vznikl Diskant a proč právě tenhle název? Diskant, což je nejvyšší chlapecký zpěv
byl jednou psaný na gramofonu, ten se mi líbil, myslím ten název. No a vzniknul název Diskant, no a jinak datuje se to na začátek, nebo na podzim roku 1976, jo, jako vznik celý kapely, no. Jasný, což by znamenalo, já teda předesílám, už jsme to tady probrali, že Diskant v současné době nehraje, ač by mohl, ale k tomu se dostaneme. Což znamená, že vy byste vlastně letos slavili 35 let? Sakra chlapi, není škoda, nehráte, vždyť 35 let, to je tak nádherný, nebo tak nádherný důvod ožrat se? Důvod ožrat se to je, ale holt zdravotní problémy jednoho členu dělají to, co dělají a jo, nedá se nějakým způsobem vůbec do toho vstoupit, no. Tak, teď jsme si vysvětlili, co a jak, nebo respektive proč Diskant momentálně nehraje, budeme doufat, že ještě začne, ale dáme si kolo štěstí. Rock Radio, Rock Palác. Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. U kapely, která má takhle dlouhou historii, bývá docela to vzpomínání na dlouho, nicméně my máme ještě čas, takže můžete nám představit členy kapely, vlastně kdo Diskantem prošel, ale pokud se nepletu, tak v kapele nikdy moc velký personální změny nebyly.
Takže třeba čím si to vysvětlujete? Teďka to byly teda 2 otázky nebo 3 v jedné, ale pokuste se to nějak rozvést. No, Tebe. personální otázky byly jako řešeny častokrát, jo. Tak jako u každý kapely, tam odchody a příchody nových tváří, tam se to střídalo neustále z kraje. No ale ten 81. rok, kdy vlastně přišel Jarda Špičku, tam se to trošku ustálilo, no a Mirek Hornu, Láďa Fantu, já a Jarda Špičku vlastně jsme začínali nějak tak 5letou jakoby dobu, kdy se dělala vlastní tvorba a tyhle ty věci. No. A vydrželi jsme vlastně do toho 89. nebo do konce roku 89 v té sestavě. A ještě S malejma obměnama. No tak tomu se opravdu říká věrnost ani ne tak firmě jako značce. To vám docela gratuluju při těch některých strašlivých migracích, kdy ta kapela se vlastně nikdy nemůže ani moc sehrát. Takže my bychom si mohli zase zahrát a jestli se nepletu, tak Mini sukně, tak to je váš takovej opravdu první velký hit? Dá se říct, že ano, no. Ten jako v celku na těch zábavách svý udělal, jo. Děvčata nám ukázali ty pěkný partie, no. Zabíralo to na holky, holky mohly ječet u toho, byla to paráda. No ono to má i hezký název. No. Rock Radio, Rock Palác.
Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. Když už pořádná archeologie, tak teda pořádná archeologie. Teďka se malinko odbočíme, nebudeme se bavit jenom o vás, ale co třeba kapely v té době, jaký byly vztahy, jaká byla konkurence. Ono, já vím, že za bolševika se toho moc nemohlo, válčilo se vším možným, jak s bolševikem, tak s nástrojovkama a tak podobně, ale tenkrát na kapely chodilo strašně moc lidí, takže mě by zajímalo, jestli už tenkrát vládla nějaká rivalita, nebo jste opravdu táhli za jeden provaz, abyste si fakt mohli zahrát vůbec. Tak na ty naší okresní úrovni jsme se všichni znali s těma kapelama, v té době se tam pohybovali Aberace, pak se přejmenovali na X05, pak tam byly turnovské kapely, Benefit tam s náma občas hrál, působil Odyssea, tam zajížděla, takže s těma lidma jsme se znali velice dobře a ta rivalita samozřejmě byla spíš fanouškovská, než mezi náma muzikantama, ale lidi chodili tenkrát na všechny kapely tohle stylu, určitě. Tenkrát fakt některé kapely, čím samozřejmě nechci teďka napadat vás nebo kohokoliv jiného konkrétního, ale fakt, když už měli možnost si zahrát, tak to měli hrozně jednoduchý, protože byl takovej hlad, že opravdu kapel nebo lidi tenkrát šli, dá se říct, v podstatě na všechno. Nicméně ty si tady zmínil Benefit a já mám tady teďka poznámku, že my si teďka od Benefitu, nebo respektive původně od Benefitu, že si něco zahrajeme, takže si to představte, protože v podstatě, aby dá se říct, jedna tancovačková kapela přebrala flák druhý tancovačkový kapele. Já bych chápal třeba, kdybyste hráli Maideni, ty v té době ještě nebyly, ale kdybyste hráli už, já nevím, třeba Sabaty nebo tak, jo. No, jedna písnička se nám od nich líbila, byla taková hratelná pro nás, jednodušší, myslím, že se jmenovala 21. století, tak jsme ji hráli dost dlouho na zábavách, lidem se to líbilo. To si řekl nádherně sebekriticky, teďka byla jednodušší, tu jsme uměli zahrát. No nic, tak si aspoň poslechneme, jaký tenkrát uměl hrát ne Benefit, ale Diskant. Rock Radio, Rock Palác. Co chcem, žijem z atmosféry. Technika a vývoj má sled, kratoby exosfér. Jaký tenhle svět pak bude v roce 2005? Co nám lidem z něho zbude, měl by se teď zamyslet. Hledáš nové věci, čas si okusíš. Zvyky dáme, ty už nechci, jsou nám na otíž. Jaký tenhle svět pak bude v roce 2005? Co nám lidem z něho zbude, měl by se zamyslet. Všechno jen automaty, domy stejné jsou. Místo lesa, hřišť a louky, asfaltové show. Jednou všechno vynalezne, budeme létat planetám. Pozdě potom tam se bude, tam jsme si chodili hrát. Jednou všechno vynalezne, budeme létat planetám. Chodili hrát, jsme si chodili hrát, jsme si chodili hrát. Rock Radio, Rock Palác.
Rock Palác. Dneska lidově řečeno může v podstatě kapela hrát okamžitě, pokud má teda na to prachy. Já tvrdím, že opravdu dneska některé veřejné produkce, že tam hraje kdo má díru do ale tenkrát to bylo složitější. Za prý, jak už jsem zmínil, vždycky problémy s aparátama, protože ne každý chtěl hrát na Vermony a na klávesi Wartburg a tak podobně. Teďka jsem zmínil comeback, nevím, jestli tyhle klávesy fakt někdy vůbec existovaly. Nicméně tenkrát musely být přehrávky, ty asi dost dobře pamatuju. Takže vyprávíte třeba, jak vy u komise. Povinný přehrávky musel mít tenkrát každý, jak už tady řekl a zmínil. Samozřejmě jsme museli absolvovat i my, čili že v roce 77 jsme získali tu nejnižší možnou, jak se říká, tarifní třídu, 8 korun bruto. Na hodinu? Na hodinu, myslím. Já chtěl říct 20, tak to jsem vás teda přeplatil. 8 korun bruto skutečně na muzikanta tenkrát. Jo, a myslím, že to hovoří za vše. No, pro ty mladší, co nás teďka poslouchají, ale tak jako za 8 korun si tenkrát člověk, pokud moc nesnes, docela mohl útočit i v slušnou opici, no. To je pravda, ale aparát nesehnal. To je pravda, za 8 kaček asi nebylo vůbec nic. Teď jsme se zase povídali, budeme si hrát, že té muziky máme před sebou strašně moc. Takže já bych navrhoval, já zase svou hlavu mám, jste pro? Já taky. Jsem pro. Rock Radio, Rock Palác. Jak mám být obrazem tvým, svoje já už vím.
Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. A teďka taková jedna obligátní otázka, jak to vypadá s big beatama, tancovačkama v západních Čechách, to vím. Jak už jsem zmínil, ten váš region moc neznám, ale myslím si, že o moc lepší to nebude. Dneska lidi moc nechodí ani na superhvězdy. Tak by mě zajímalo, jak to konkrétně u vás v regionu, u vás v kraji to vypadá vlastně s těma big beatkama dneska a jestli to tam vypadá občas tak na prd jako tady, tak jsme na tom asi všichni stejně. No já za sebe můžu říct, já se občas pohybuju kolem Plzeňska a tady mi to naopak připadá, že vidím plakáty na vývězkách, jako to bývalo za starých časů, což u nás není. U nás to je opravdu slabý tam v tom regionu. Nejenom v regionu vlastně od Boleslavy nahoru, na východ nebo na sever, ale i všude jinde. Plzeňsko se mi zdá ještě jakž tak dobrý. Já se tady pohybuju, jezdím, hraju teď s jednou kapelkou, takže i tady na Plzeňsku se občas objevíme. Ale je to klubová záležitost nebo festivalová záležitost, nejsou to zábavy, no. Jo, takže ta kapelka, tak to klidně řekni. Kapela Chlejv, pražská kapela. Jasně. A s tou teda hrajete tyhle ty klubovky? To hrajeme kluby, festivaly a motorkářské akce nějaký tam byly. Ale stejně by mě zajímalo, čím si třeba teďka ty si chválíš, dejme tomu západní Čechy oproti tomu vašemu regionu, ale máš nějaký svůj vlastní názor na to, proč to u vás takhle je, že se tam málo hraje, nebo nevidíš ty plakáty? Co třeba, že se hraje a jenom nejsou plakáty? Nebylo by to taky třeba? Bylo by to zajímavý, no ale ty lidi prostě nechodějí, mají spoustu možností, zdrojů jiný zábavy, začalo to diskotékama, já nevím, čím končí, je to prostě tak, ty zábavy klasický venkovského typu nejsou. Když jsme třeba čekali na zahájení a pořadatelé nestačili včas otevřít dveře, tak ty dveře prostě ten dav lidí vyrazil, včetně futer, jo, a to už dneska se asi nevidí, no, na tancovačkách. K tomuhle tématu si myslím, že se ještě vrátíme, nebo aspoň zlehka ho znova naťukneme, protože tam je spousta zajímavých témat. Nicméně, aby jsme jenom nepovídali, budeme si hrát. A pánové, tu písničku si představte sami, protože já tady mám napsáno Rock'n'Roll Lada a nechci říct, že by to Je to Rock'n'Roll Láďa. Tak proto to říkám. Rock Radio, Rock Palác.
Radio, Rock Palác. Rock Palác. Takže teď se vrátím zase k diskantu. Samozřejmě každá kapela má takový to úrodný období, pak má to úrodný, nebo to období má takový slabší. Vzpomínáte na nějaký koncert vůbec nejradši? Dá se jeden vypíchnout třeba teďka. Jeden snad se vypíchnout nedá, ale rád třeba já osobně vzpomínám na koncert v Hradišti v Leťáku, kdy nám ho uváděl Franta Čechu. Ten vlastně celý program se jmenoval Bludiště, krásný, jak se říká, letní počasí, plnej afik lidí, bylo výborný. No a co pak teďka třeba jako je nejhorší? Na něj si vzpomínám taky, to nebyl koncert, ale tancovačka. No, tam nikdo se nepral jiný na zábavě, akorát kapela. Jak to byste si dali do držky mezi sebou, nebo? No, ono to bylo takový na dlouhý povídání, to je, ale... Zkus to zkrátit, to je zajímavý. No, jeden dotyčný dostal do piva trošku nějaký jiný prášek, než vydržel, no a došlo to do stádia, že už nemohl, jak se říká, trošku fungovat, no a tak jsme se trošku potýkali mezi sebou, až no, to dopadlo teda tak, jak to dopadlo. No a odehráli jste to? Odehráli, no, klávesák zaskakoval za někoho jiného a tak vzájemně jsme se propojovali, aby aspoň něco jsme dotáhli do zdárného konce. A to byl ještě prvopočátek, jo. To ještě diskant to nebyl ten klasický, jo, co jsme potom uváděli. To by mě zajímalo, teďka si říkal klávesák. Vzpomeneš si třeba na co klávesák v té době hrál? Na bici, to vím. Já myslel značku nástroje, ale k tomu se vrátím. Na Matadory. Na Matadory? No. Tak to aspoň, že tak. Takže budeme si zase hrát a máme tady skladbu, která má takový docela zajímavý název. Místenka Praha Loukov, to by mě hrozně zajímalo, jak tohle někoho inspirovalo, nebo jak došel k tohle názvu. Zaváčku z Českého rozhlasu, když si nám to otextoval, protože zasněl chatu pod námi, jak se říká, pod drábskýma sitničkama. No a nějak tak jsme se trošku znali a to byl nápad jeho, takže jedině zeptat se přímo na určitý adrese. Dobře, takže Místenka Praha Loukov. Běžím, očí smrt už mám, a za 5 minut ráno Florent dobíhá. A běžím, a snad to vystíhám, a u pokladny mávám. Běžím a metro přebíhám a pod žebrem se táhla a pole ozývá. A běžím a sako rozpínám, na nádraží bíhám. Sám si dál, je dál, tam kde hra palečkou zacvádí. Si dál, je dál, místenka už není k sehnání. Příběh mám. Běžím a vlny si zouvám a dalou byla sourem a stekle pospítám. A běžím a noha opítá a ještě pár set metrů. Si dál, je dál, tam kde hra palečkou se svádí. Si dál, je dál, místenka už není k sehnání. Příběh mám.
Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. Tak, jeden text už jsme teďka zmínili, čímž to si mě vlastně přived na další otázku. Jak to tehdy bylo s tvorbou, taky kde jste brali inspiraci, kdo psal texty, muziku, vlastně kdo rozhodoval, co hrát budete, byl si despotický kapelník určitě, veď nebyl. Ty už si tady vlastně zmínil i to Bludiště, což byl tenkrát vlastně komponovaný pořad, takže by bylo fajn, kdybyste se o tomhle malinko rozpovídali. Tak co se týče tvorby, tak texty převážně psal František, kapelník, pár textů napsal Jarda Špička, klávesák. Já jsem text nevyplodil nikdy, Láďa asi taky ne, takže my jsme spíš byli přes tu muziku a fungovalo to klasicky, jako to funguje ve všech kapelách asi do teďka. Někdo přines nějaký riffek nebo nějaký nápad, pak se z toho vytvořilo třeba úplně něco jiného, anebo se to použilo. Někdy, nebo nepoužilo. Někdy opravdu třeba Láďa byl schopen napsat písničku od začátku až do konce. Mně se to vlastně jednou taky povedlo s těm svou jízdou deštivou nocí, ale text psal František. No a co se týče Bludiště, tak to vznikalo, když já jsem nějak přicházel, to už bylo připravený, k tomu můžeš asi ty něco říct, Franto. No, Bludiště to byl takový jakoby komponovaný pořad, nebo program, no vlastně koncertní. Celý nám ho nějakým způsobem uváděl Franta Ringo Čechu. No a byly tam teda klasické písničky s tím, že jistým způsobem jsme se tam snažili trošku do toho vrít možnost, co v té době je a co není možné. Jo, to znamená, že věci Bludiště třeba skrývaly za sebou určitý takové věci, které hold se nedali v té době rozpléct. No. Takový nějaký podtext skrytý. Podtext, ano. Se řekl pěkně. No nic, tak jsme zase dlouho povídali, což znamená, že si budeme hrát a teď si dáme sopku. Rock Radio, Rock Palác. Možná století čas věků, klidně spí, pokojná je jistý. Svou minulost teď ona chová prý vesmírná pamětí. Tvůj obraz hrůzy sonka má, tvůj obraz hrůzy sonka má. Mnoha stajů plných bájí vypráví skutečné svědectví. Na jejím úpatí teď stojí, láviku rukou svým prohlíží. Teď vyhasla už její síla, pro nás je sopečný svědectví. Porovnání k mnoha dalších, pro nás je její klid ceností.
možná století čas věku. Klidně spí, pokojná je jistý. Svou minulost teď ona tají, chová prý drsný ráz pamětí. Svůj obraz hrůzy sonka má, svůj obraz hrůzy sonka má. Za porovnání k mnoha dalších vypráví skutečné svědectví. Vypráví skutečné svědectví. Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. Pánové, teď se budeme bavit konkrétně i o nějaký vaší, nebo dá se říct o nějakým vašem zoficializování. To je taky strašidelný slovo, ale nic jiného mě nenapadá. Takže já o vás vím, že vy jste tenkrát vydali vlastně i single. Dneska fakt vydá prakticky, jako zase kdo má díru do, taky vzhledem k tomu, že v hudebních vydavatelství je mraky, ale tenkrát vlastně na celý Československo byly Opus, Panton a Suprafon. Takže o tomhle mi v kostce něco řekněte, protože čas nás začíná tlačit. No, tak to se tenkrát povedlo na nějakých těch přehrávkách okresních, tam byl nějaký pán z Prahy, já už si nepamatuju, kdo to byl, a ten nám nabídl možnost nahrávání v Suprafonu. A František jako pedant, samozřejmě poctivý člověk, zatím tvrdě šel, až ho uhnal k tomu, že opravdu nás do toho studia pozvali a v nějakých nočních frekvencích od 2 do 4 do rána jsme tam asi 2krát točili a natočili jsme vlastně 2 písničky. Tenkrát se to nahrávalo, že jsme to museli všichni zahrát najednou bez chyby, že jo, nešlo nic domixovat, dotočit, ale povedlo se a bylo to super v té době. A hrálo se to na Hvězdě v rádiu taky, že jo? Ve Větrníku. Ve Větrníku. Takže ten single už asi dneska bude velká rarita. My budeme za chvíli soutěžit, teďka si samozřejmě Nudy plášť, což je A strana tohohle z toho singlu, teďka si ji dáme. No, tak teďka si ji dáme a soutěžit budeme až za chviličku. Rock Radio, Rock Palác. Léta tvář, co krásou svádí, žlutá plášť, voda co vábí. Nám nechce se uježit zdání, plášť, krásný
Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. Vrátíme se zase do historie. Tenkrát neměl Big Beat na růžích ustláno a kapely bývaly často trnem v oku různých komisí a tajemníků a předsedů MNV a tak podobně, protože vlastně na těch zábavách se shromažďovali mladí lidi, kteří dělali bordel. Je to tak? Jo. Je to tak. Vy jste si prošli taky nějakým zákazem? Tak v těch okresních, jak se říká na okresním měřítku samozřejmě, jo, to každou chvíli tamhle nesmíte hrát, tady nebudete hrát, to bylo zcela na běžným pořádku, že jo, takže po zábavě vysvětlovat na příslušným orgánu partaje to, co jste tam dělali, proč jste hráli tohle. Co jste měli na sebe, Co jste měli jste na se pohnuli sobě. takhle. Takže to bylo ode všeho, no. No ale já jsem slyšel, že na vás chodili koťátka hodně, tak ty se snad moc neperou, ne? Ty se spíš tahají za vlasy. Koťátka se neperou, ale zase jich tam bylo moc, že jo. Na 1. máje jim přišlo méně lidí, no a najednou na nás jich bylo dost. No, tak to samozřejmě musí být nějakým okresnímu tajemníkovi trnem v oku, že lidi skandujou hesla, ale skandujou třeba refrén. Je to pravda, no. Takže pánové, teďka zase jednu historickou a bude to stejně dál si čekám. Rock Radio, Rock Palác. Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. Čas už se nám opravdu nachýlil, ne zas až tak úplně kriticky, ale budeme přeci jenom za chviličku končit. Pánové, taková docela obligátní otázka, jak pokračoval nebo nepokračoval Discount v 90. letech a taky jak to s váma vypadá teď? Tak já jsem skončil na začátku toho 90. roku s hraním, s aktivním a Discount dál pokračoval po trošku se změněným názvem, to byl Agrorock Discount. No. Vlastně Potom se to přešlo do Dixonu. Ne? Pak se to změnilo na Dixon, vlastně tam zůstal kytarista A klávesák. Kytarista a klávesák, no, Láďa Frinta, Jarda Špička. No tak jsme měli 90. léta a teď. Vy jste zmínili vlastně, že jeden člen je teďka na tom mizerně zdravotně.
Bez něj se vám do toho nechce? Bez něj to ani nejde. Jak to? Protože to by diskant nebyl diskantem. On má nějak práva na název, nebo? Práva na název nemá, ale byl vlastně hlavní iniciátor veškeré mluvy u kapely. Byl to taková, jak se říká, otevřená huba. Jo, a dokázal prostě ty lidi přivést do takového zdravého stavu a varu. No, a ten by nám tam jako dosti značně chyběl. Kapela má hrát, kapela nemá mluvit. To je pravda, ale hol ty lidi člověk musí do varu dostat, že? Show je potřeba, Show určitě. je potřeba, no. Takže pánové, jak jsem říkal, čas se nachyl, já se s váma budu loučit, ale na závěr zmíněná soutěžní otázka. Tu jsme tady pracně vypotili, protože jsme nechtěli pro vás nic moc složitýho. O diskantu byste v dnešní době na netu hledali, našli byste, ale byla by to fakt asi velká práce, takže soutěžní otázka o CDčko diskantu, který tady pro vás mám, zní, jak se jmenoval tehdejší komponovaný pořad, který diskant hrál, a abyste to neměli úplně ještě jednoduchý, tak kdo ho v té době uváděl. Svý pokud možno správný odpovědi mi posílejte na rockpalác@rockovyradio.cz. Tohle CD můžete vyhrát. Pánové, já vám moc děkuju za návštěvu. Dobře dojďte nazpátek. Děkujem. Děkujem za pozvání, hezký večer. Ode mě a od diskantu je to pro dnešek úplně všechno. Od mikrofonu se s váma loučí Marek Kupka a rozloučíme se tou skladbou, kterou už tady Míra zmiňoval, že vlastně kromě textu je od začátku do konce jeho dílem a je to Jízda deštivou nocí. Rock Radio, Rock Palác. Déšť, čas na pohody a světel stíny jedou dál. Prz aut už dávno kapky směly, jde jenom kávu, tak si dám. Motorem zdá se ve tmě, ještě v noci jedem dál. Motorem zdá se ve tmě, ještě v noci jedem dál. Tma kolem nás jen světla proti, z kazety zpívá někdo nám. Ty vzadu spíš už dlouhou dobu, silnici vůbec nevnímáš. Ta přece nám se vyne a všichni po ní jedem dál. Ta přece nám se vyne a všichni po ní jedem dál. Co je nám za dnešní noc dál připraví, můžem se ptát. Snad stačí už ten déšť, tak neblídý všem. Ať je nám ten noční klid víc přítulný, déšť ať co má. Na cestách tak pro nás čas různou chuť má. Déšť, čase pohody a světel stíny jedou dál. Ty vzadu spíš už dlouhou dobu, silnici vůbec nevnímáš. Ta přece nám se vyne a všichni po ní jedem dál. Ta přece nám se vyne a všichni po ní jedem dál. Co je nám ta dnešní noc dál připraví, můžem se ptát. Snad stačí už jen déšť, tak neblídí všem.
co má. Na cestách tak pro nás čas různou chuť má. Rock Radio, Rock Palác.